Starý pražský byt s vkusem renovovaný a s láskou udržovaný. 100 let se tu bydlelo, jedlo, spalo, žilo. Dnes se tu má hrát divadlo. Tuto mladou dívku nepřijali ze známých důvodů na divadelní ani jinou vysokou školu. V čase natáčení pracuje jako uklízečka v porodnici. Tento mladý muž, spisovatel, malíř a hudebník, patřil k nejoblíbenějším pražským zpěvákům, než mu zakázali veřejně vystupovat. Tento muž ve středních letech byl snad nejpopulárnější herec své generace, než ho před 7 lety vykázali z obrazovky, z filmového plátna a nakonec i z jeviště. Tento muž v nejlepších letech jsem já. A toto je bývalá velká dáma českého divadla, jejíž největší role, Brechtova matka Kuráž, se stala v Chebu před 5 lety její poslední. Píše se podzim 1978, přímo před okny pitu září kupole Českého národního muzea. Pod budovou se křižují 2 nové linky metra, v obchodech je lecos k dostání. Většina umělců píše a maluje, zpívá a hraje v zjevné či tiché dohodě s duchem doby. A kdo nesmí či nechce? Toto je příběh několika z nich, kteří se rozhodli sehrát Macbetha. Tohle všechno jsem říkal v zimě 1980 německy divákům rakouské televize, jejich zásluhou tahle kuriozní epizoda z dějin českého divadla neupadla v zapomnění. Píše se podzim 91 a mně připadá snový úkol vysvětlit v mateřštině divákům televize v rodném Československu, oč šlo. V situaci, kdy jsme už 10. rok nesměli v Českém divadle vůbec nic, jsme se pokusili o všechno. Inspirováni příkladem předků, kteří před 100 lety doma muzicírovali, jsme se rozhodli hrát profesionální divadlo v obytných místnostech. A aby to stálo za to, sáhli jsme až nejvýš nahoru, k Shakespeareovi. Věděl jsem o hře vyžadující přesně ty 2 velké herce, kteří vinou uvedených okolností byli volní a svolní. Byl to současně příběh podobenství, které nikdy nestárne, o svodech moci a o rozpadu osobnosti, která jí podlehne. Lady Macbeth touží, aby její milovaný se stal vladařem a svede ho ke královraždě. Jenže s mocí přichází i strach z její ztráty a vraždění nebere konce a s každou obětí umírá i kus milostného vztahu, až tu nakonec stojí každý z obou protagonistů sám se svými přízraky. Aby oba hlavní představitele nesráželo diletantství ostatních, ve svém obklíčení jsme víc skutečných herců nesehnali, museli zbylí 3 neherci, spisovatel, uklízečka a kytarista, zůstat na pevné půdě svých možností. A tak se rodil žánr, který víc a víc fascinoval nás a potom, jak se zdá, i tehdejší publikum. Od poloviny srpna 78 se konalo celkem 14 představení po různých bytech v Praze i mimo Prahu. Podle rozlohy se jich účastnilo 20 až 70 diváků. 22. září navštívila 15. představení slavná německá herečka Marie Schellová s řadou dalších zahraničních kolegů. Na 16. představení se dostavilo silné policejní komando,
údajně na udání, že se v bytě konají orgie. Svátečně oblečené publikum bylo legitimováno, ale představení ještě jednou dohráno. Za to příští repriza byla už poslední. Před každou další byl někdo z královské dvojice lapen a odveden na zbytečný výslech, který se konal tak dlouho, dokud v bytě čekalo ještě obecenstvo. Pochopili jsme, že naše hra je dohrána a podařil se nám ještě jeden malý zázrak. Tajně ji zachytit ve zvuku i v obraze. Na 90 minut představení jsme měli pouhých 110 minut filmového materiálu. Prakticky nic jsme nemohli točit po druhé a líp. Štěstí, že kameru držel skvělý muž, pravý manžel Lady Macbeth, rovněž zakázaný kameraman Stanislav Milota. Dobytu u muzea, který nám ještě jednou posloužil dokonce jako filmové studio, jsme se plížili přes dvorky. Macbeth se musel belhat do poslední bitvy v Sádře, když mu za temných okolností zlomili nohu. A honorářem byl pro 3 z 5 nedobrovolný exil. Vznikl však dokument, který spíš než o době zasloužící lida zapomenout, vypovídá o tom, že divadlo je věčné a nikdy nezahyne, pokud bude jeho tvůrce s diváky pojit jeho tisíciletý zdroj síly, fantazie. Máte-li ji, shlédněte dnes naši hru na Macbetha se zpožděním 13 let, ale za to 17. listopadu na oslavu nikoli společenských událostí, ale životního jubilea české herečky Vlasty Chramostové, naší Madame Courage. Hustá pláň, hrom a blesk, vystoupí 3 čarodějnice. Pustá pláň, hrom a blesk, vystoupí 3 čarodějnice. Pustá pláň, hrom a blesk, vystoupí 3 čarodějnice. Kdy my 3 se zasejdem ve vichřici, v hromobití a plískanici. Až stichnete rvačky jak a ryk, šik jeden až zadáví druhý šik. Proč se sou mrakem jeden šik? Kde se sejdem? Na vřesovišti. Macbethově věštit příští. Smrad je vůně, vůně smrad, vyjme se mou, ač moudem zblad. Ležení u Foresu. Vystoupí Duncan, skotský král, proti němu raněný setník. Později skotský pán Ross. Kdo je ten skrvácený muž? Ten jistě, jak vypadá, nám poví nejnovější stav bitvy s povstalci. Sem, vítej kamaráde, a králi hlaš, jak dopadala řeš, když opouštěl si pole. Uvážlivě, jak když 2 plavci navzájem srousí, před sebou prán, ukrutný McDonald, co rvele zrádce, se Brita Irska dostal posilou pluky divých hrdlořezů a štěstěna se usmívala naň a dělala mu děvku, ale marně. Bohatýr Macbeth, bohatýr Macbeth, věru, že jim je, se prorubal až k tomu psu a netiskl mu ruku ani mu nežehnal, dokud mu břich od kutku nerozpáral po čelist a jeho hlavu nevbotla náš zásek. O chrabrý bratranče, rytíři skvělý. Co tva, že zákon udat ten svým silný, pata mi platit, donutil tu verbež, výhodu vyslídí vzas norský král. Svý zbrojí novou, se svěžími pluky, a nezalekli se naši vůdcové, Macbeth a Banko. Zda v kouřící se koupat chtěli krny, ti prosavit se novou
nemohu, mé rány křičí pomoc. Tvá řeč ti sluší jak tvé rány, čest je obojího chuť, ať se ho ujme lékař. Kdo je to? Z Rosu Thén. A čí král? Odkud můj vzácný Théné? Z Fifu králi, kde spupné vlání norských praporů nás uvívalo k smrti. Sám král Norů v čele svých valných vojsk a posílen tím hnusným vlastizrácem, kavdorským Thénem, strašný začal boj. Však Macbet z Glamisu ho zastavil a skrotil jeho vzdor. My zvítězili. Bože, už nikdy nebude nás zrazovat ten Kavdor. Popravte ho bez odkladu. A v jeho ténství Macbeth nastup vládu. Hned to dám vykonat. Co Kavdor ztrácí, ať má náš Macbeth za rekovnou práci. Pustá pláň, hrom a blesk, vystoupí tři čarodějnice. Boben! Macbeth, jde sem! Babice, sutice sem a tam, tak hrsouš i oceán. Babicím, sudicím v moci dám, třikrát tři kola, za každou tři, po zemi, v pohodě, v pověcí, hotovo, stát! Tak hrůzoslavný den jsem banku nezažil. Jak daleko je do Foresu? Kdo to jsou ty chrtliny tak hrůzně vystrojené? Jste živi? Jste vy něco, čeho se mohu ptát? Mluvte, když můžete. Macbete zdar. Zdar Théne z Glamisu. Macbete zdar. Zdar Théne z Kavdoru. Zdar Macbete, ty, který budeš králem. Jste přízraky, či opravdu jste tím, čím na pohled? Vzácného mého druha zdravíte přízní přítomnou i příští. Ténství mi dnes a trůnem snad už zítra, až stojí bezduch. Ke mně nemluvíte. Když je vám dáno hledět v srpu času, říct, které zrno vzejde, které ne, mluvte i ke mně. Zdar. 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 Menší než Macbeth a větší. Ne tak šťastný, ale mnohem šťastnější. Nebudeš králem, ale splodíš krále. A tak zdar, Macbete a banko, zdar. Stůjte mi skoupená slova, mluvte. Jsem Thénem z Glamisu. Thén z Kavdoru však žije a králem víte kvíře ještě méně než to, že budu Kavdor. Řekněte mi. Kam vyvanuli? Do vzduchu jak jde. Tvé děti budou králi. A ty králem. I Thénem z Kavdoru, řekli to tak? Do slova, do písmene. Kdo je to? Z Rosu Thén. Král rozradostněn, Macbete, se doslech, jak slavně zvítězil jsi. Jen závdavkem poct vyšších mě kázal jmenovat tě jeho jménem, Kavdorským Thénem. Toto důstojenství je nyní tvé. Jak? Mluví ďábel pravdu? Kavdorský Thén je živ. Proč v půjčení mě oblékáte háv? Ten, kdo jim býval, je dosud živ. Leč pod rozsudkem tráví život jímž propad. Usvědčen se přiznal ke spiknutí a čeká na smrt. Glamis jsem i Kavdor. Nedoufáš, banko, že tvůj Fleáns bude králem, když mu to přislíbili ty, kdož mě nazvali Kavdorem? Začněte tomu věřit a uzdá se vám na dosah i trůn. Tak často síly temnot na nás líčí, aby nás zahubili trochy pravd. Poctivě s námi hrají v maličkostech a když jde o vše, neúprosně zradí. Dvakrát řekli pravdu. Prology šťastné, nádherného dějství, dramatu královského. Je to pokušení nedobré nebo dobré? Když nedobré, proč závdavka mi dalo hned splnění? Jsem skutku Kavdor. Když dobré, proč ten neodbytný svod tak příšerný, že se mi ježí vlasy a srdce, div se neutrhne, bubnuje do žeber. Skutečný děs není tak děsný, jako přelud děsu. Myšlenka vraždy, dosud pouhý sen, tak otřásá mou povahu, že čin je už v té úvaze.
a není nic než to, co není. Náš vzácný Macbethe, čekáme na vás. Odpusťte mi, mám těžkou hlavu. Třeští zašli mi věcmi. Časem, banko, až všechno zvážíme, řeknem si o tom svoje. Z té duše rád. Přátelé, do Faresu. Fores, komnata v Královském paláci. Vystoupí král Duncan se syny Malcolmem i Donalbainem a s družinou. Byl ortel nad Kavdorem vykonán. Můj pane, on upřímně se přiznal k nezradě. Vás žádalo pardon a jevil hlubokou lítost. V životě snad nic mu neslyšel jako odchod z něho. A já mu věřil z celé duše. Macbeth, bratranče drahý, ubíjí nás hřích vlastního nevděku. Ty jsi tolik nás předstihl, že nejhbitější křídla díku tě nestihnou. Tak jenom mohu říct, ať dám, co dám, ty zasloužil jsi víc. Mé věrné služby výkon sám je sobě mzdou. Vašemu veličenstvu přísluší přijímat jej. Nejsme již dětmi a sluhy koruny a státu. Je to jen povinnost, když vaši cti a slávě vzdávám své všechno. Ty chrabrý banko, jenž stejně zasloužil ses a jenž stejně máš právo na věhlas, nech ať tě sevru a stisknu k srdci. Ve svém štěstí chci ustanovit synové Athény, ať po nás vládne nejstarší syn Malcolm a jmenujem ho princem Cumberlandským. Nesmí však oslavit jen jejich povýšení, jak hvězdy ať dnes pocty svítí všem, kdo si jich zasluhují. Vzhůru na Inverness, kde chcem být za vše, Macbethe, tvůj host. Odechně díži nesloužili vám. Sám napřed pojedu a skvělou zvěstí, že přicházíte, okouzlím svou choť. Račte mě propustit. Kavdore vzácný. Princ Cumberlandský. O ten příčel k moci klopitnout musím, když jej nepřeskočím. Stojí mi v cestě. Dost už. Avšak přeci, stát musí se, nač strach je pomyslet si. Komnata v Macbethově hradu. Vystoupí Lady Macbeth čtout dopis. Později posel. Neklamné důkazy mě přesvědčily, že mají v sobě víc než lidskou vědomost. Co jsem ještě stál bez sebe, úžasem přišlo poselstvo od krále a popřálo mi zdaru jako Ténovi z Kavdoru. Tím titulem mě předtím pozdravili sudice, dodávajíce vzhledem k budoucnosti ty, který budeš králem. To jsem měl za dobré sdělit ti nejdražší má společnice, abys nebyla zkrácena o svůj podíl rozkoše, jaká velikost je ti zaslíbena. Polož si to na srdce a buď zdráva. Jsi Glamis, Kavdor si a budeš tím, co řekli. Jen tvé povahy se bojím. Přes příliš mléka lidskosti je v tobě, abys šel cestou nejkratší. Chtěl bys být velký a máš i ctižádost, však chybí ti potřebná zavilost. Dravě chceš mít, přitom svatě dostat. Falešně hrát nechceš, přitom nepoctivě brát. Je to však spíš jen strach věc udělat, než že bys odmítal, aby se stala. Ke mně přijď, ať vsluch svou odvahu ti naliju, a z duše svým jazykem ti vybičují všechno, co ti tak brání sáhnout po tom výjimku, kterým tě osud tvůj. I vyšší moc zřejmě už korunovali.
Co neseš? Král. Na noc jede k nám. Zbláznil se. Jeden můj kamarád předhonil okrk Téna a na půl mrtev je vydechl ten vzkaz. Dejte mu dobře najíst. Duncan tady. Ďáblové vraždy. Ženskosti mě zbavte. Od hlavy k patě napěkujte zlostí, zhustíte mi krev a zduste svědomí. Ať žádná lítost, žádný záchvat citu mnou neotřese. Noci. Přijď v černý čout pekla polem zahalená, ať nevidí můj nůž až bodne. Ráno. A nebe neprotrhne povlak tmy a nekřikne jí zadrž. Klamy si velký, vzácný kavdore. A ještě větší pozdravením třetí. Z potemnělého dneška převysoko mě vytrhl tvůj dopis. A já cítím v tom okamžiku budoucnost. Má láska. Duncan k nám jde na noc. A kdy odtud? Zítra, jak říkal. Nikdy. Nikdy slunce to zítra nespatří. Ve vaší tváři chodí možno číst podivné věci. Oklamejte chvíli a hleďte, jak si žádá. Buďte úsměv a ohled sám. Jak květina se tvařte, leč buďte pod ní had. Ten, co jde k nám, si žádá zvláštní péče. Na mě nechte. Veliké dílo této noci zníž všech našich dnů a nocí. Velkost příští, moc, majestát a svrchovanost příští. Před Macbethovým hradem Invernessem. Hoboje a pochodně. Vystoupí král Duncan se syny Malcolmem i Donalbainem, skočtí páni Banco, Ross a průvod. Za okamžik Lady Macbeth. Ten hrad má milou polohu. Sám vzduch tu zlehonka a chlácholivě laská stišené smysly. Naše hostitelka. Láska je někdy dotěrná, tak za námahu, kterou vám působím, vás ještě nutím říkat mi zaplať Bůh. I dvakrát dvojmo jsou naše služby směšné proti podstám, kterými vaše veličenstvo nás ráčilo zahrnout. Jen modlitbami můžeme splácet důstojenství stará i nově navršená. Kde je Kavdor? Jeli jsme v patách za ním, žádosti vydělat mu herolda. Však jezdí dobře a láskou břičí ostruh domů štván. Byl nedostižný. Krásná hostitelko, dnes na noc jsem váš host. Všechno, co mají sluhové vaši, včetně sebe samých, mají jen od vás. Podejte mi ruku. A doveďte mě k mému hostiteli. Milujem ho. A naše láska k němu se nikdy neumenší. Pojďme, prosím. Síň na hradě Invernessu. Hoboje a pochodně. Přejdou stolník. Jídlonoši.
a jiní sluhové s mísami a různým náčiním. Pak vystoupí Macbeth. Kdyby už bylo, až to bude, dobře by bylo odbít si to. Kdyby skutek na jeden zátah odbyl vša, nastal kryt, až by už stal. Kdyby jen ta rána to spravila, dost. Dost aspoň tady. Jen tady na té kře a výspě času já všam vzdal bych život příští. V těchto věcech však už i zde nás čeká soud. Já přikladám vraždění a učenlivý svět to zkusí na mě. Tupá spravedlnost ten pohár, jež jsme namíchali my, nastaví nám. V důvěře tvojí přišel. Jsem jeho man i příbuzný. Což obé by mi v tom mělo zbraňovat. Nad to je u mě host. Jehož bych já měl chránit, ne sám rád na nůž. Krom toho ten Duncan tak měkce vlád, byl vždy tak bezúhonný v své velkém úřadě, že od ctnosti žalovat budou nezvrhlost té vraždy. A já? A nemám ostnu, jímž bych se pobít, kromě cti žádosti, jež vzpínajíc se přemetu dělá stojí zas, kde stála. Je skoro po večeři, proč jste zmizel? Ptal se snad po mně? Ovšem, jak by neptal. Necháme toho. Tolik teď zas mě vyznamenala, já u kde koho si úcty nakoupil, že bych si měl pyšnit, nej zahodit. Byla snad popila, má touha pomoci a vyspala se z toho? Zelená a synalá teď kouká, jak vyváděla? Tak si ode dneška i tvoji lásku cením. Chceš být stín svých touženíček? Chtěl bys mít, bez čeho život se ti jeví planý. Přece žít ve vlastních očích sketa, jak kočka v přísloví, co rybku chtěla však packu smočit, ne? Prosím tě, mlč! Tak co ti mnuklo zjevit mi ten záměr? Když jsi to troufal udělat, byl jsi muž. Čím si více chtěl být nad to více, tím si byl může víc. Čas ani místo ti dosud nepřáli. Však ty si chtěl je stvořit. Teď se utvořili sami a tebe spotvořili. Jestli neuspějem. Neuspějem! Jen naplni odvahu, co stačí šroub a uspěje. Až Duncan pevně usne a on je uondán. Já oba komorníky tak vínem spořádám, že paměť strážce mozku bude jen dým. A pak až zachrápou, co nedokážem na neohlídaném Duncanovi, my dva. A královraždu zdědí ti ožraní. Jen chlapce roď, komu tvé bytosti je škoda na jiný plod než mužský. Zda neusoudí se, když krví pomažem ty rozespalce a jejich dý, když užijem, že oni to spáchali? Kdo pak se opováží tak nesoudit, až spustíme svůj pláč? Jsem odhodlán a všechno ve mně hraje vykonat tu hrůzu. Pojď. Inverness. Nádvoří hradu. Vystoupí Fleance z pochodní. Za ním jeho otec, Banco. Později Macbeth. Kolik je hodin, Fleance? Měsíc už zašel.
Hodiny jsem přeslech. Dřímota na mě leží jako balvan, však spát se bojím. Pane Bože, braň těm hnusným myšlenkám, co se v nás rojí, když naše těla spí. Kdo je to? Přítel. Jak, pane? Ještě vzhůru? Král už uleh. Byl v skvělém rozmaru a přikázal všem vašim lidem rozdat hojné dary. Zde tento démant posílá co vlídné, převlídné hostitelce vaší choti. Byl prostě nadšen. Dík. I za ně díky. Na dnešek se mi zdálo o těch vědmách. V něčem vám řekli pravdu. Zapomněl jsem. Snad kdyby s laskavě nám někdy mohl věnovat chvilku, připomenout nám to, nebylo by nám nevhod. Kdy vám libo? Tak dobrou noc. Děkujem. Nápodobně. Je tohle dýka, co tu matně vidím? A jel jsem ke mně. Sevřu si tě tak. Nemám tě třeba, že tě vidím stále. Zlověstná představu, ty nejsi hmatatelná, když tě vidím. Vážně si jen dýka smyšlená, jen klam a mám zrozený z tísně horečného mozku. Pořád tě vidím. Skutečnou jak tuhle, co tasím teď. Vedeš mě cestou, na kterou jsem vkročil. Buď zrak je šašek druhých smyslů, nebo je všechny vyváží. Stále tě vidím. A z čepel a jílce kape krev. To krvavý můj záměr očím tak se zmotňuje. Ohavné sny se derou pod závěs spánku. Vražda za svou prací se šine jako duch. Ty pevná země, neslyš mé kroky, kudy budu kráčet. Ať kameny se o mě nerozžvaní a nenaruší němou hrůzu chvíle. Půjdu a bude to. Zvon řekl své. Neslyš ho, Dunkane, on zvoní hranu, která tě volá v ráj. A nebo v pekel bránu. Co ty dva spilo, to mě osmělilo. To, co je ulilo, mě dalo žár. Teď síček zahoukal na věčnou dobrou noc. Teď. Teď to dělá. Dveře jsou do kořán a spytí sluhové hlídají chrápotem. Tak jsem jim namíchala, že smrt se hádá s přírodou, zda živí či mrtví jsou. Schystala se mu jejich dýky jen za ně vzít. Choti. Tak co je? Já jsem to udělal. No a? Žalostný pohled. Co žalostný, co mluvíš, vzpamatuj se. Jeden se zasmál, druhý vykřik zrada a oba procitli. A ty? Já je vraždil. Jeden křik pánbu s námi, druhý amen. Jako kdybych byl kat. A ty? A já? Já na amen se nevzmohl. Nemudruj. Proč já jsem nemohl amen říct? Já nejvíc jsem potřeboval Boha a to amen mi zaskočilo. Takhle rozebírat takový čin, to zblázníme se oba. Mně bylo, jako kdyby někdo řval, vzbuďte se. Macbeth vraždí sen. Nevinný spánek. Každodenní smrt lopot. Lázeň ušlých. Lék obolených. Druhý pokrm žití. Ten nejzdravější ze všech. Proč to říkáš? Nespěte, řičelo to domem. Glamis zavraždil spánek. Proto nikdy Kavdor už nespí spát. Macbeth už nesmí usnout. Kdo by to křičel? Muži, vzpamatuj se. Svou skvostnou sílu podlamuješ sám, když takhle třeštíš. Trochu vody honem a zrádnou nečistotu z rukou smí. Postačí všechna vodstva Neptunova? Z těch rukou smí tu krev? Ne. Spíš ty ruce oceán zrumění, promění zeleň vln v nách.
Říkám ti, vzpamatuj se! Proč přinesl ty dýky? Jejich místo je nahoře. Odnes je tam a pomaž ty spící slouhy krví. Ani za nic. Pomyslí, na svůj čin se děsím. Na to šla znovu pohledět. Po Václava. Na jižní bránu. Bože, kdo to buší? Vezmi si župan, když nás zavolají, ať není vidět, že jsme byli vzhůru. Jen tu tak nestůj, uboze, jak v snách. Dej mi ty dýky. Ti, kdož spí a mrtví nejsou než obrazy, jen děcko má strach z malovaných čertů. Krvácí-li tím vínem ruměným těm slouhům v tvář, ruměnec viny vkreslím. Že znám svůj čin, sám sebe chtěl bych neznat. Tamže vystoupí skotský pán Macduff, později Macbeth. Je tvůj pán už vzhůru? My jsme ho probudili, tady je. Dobrého jitra. Dobré jitro, pane. Je král už vzhůru, vzácný téne? Není. Přál si být vzbuzen časně a já skoro přicházím pozdě. Zavedu vás k ním. Vím, že ta námaha vás těší, je to však přesto námaha. Když je tak milá, námaha posiluje jako lék. Liboli tudy. Dovolím si vstoupit. Je to můj úřad. Co je vám, pane? Ta hrůza hrůzoucí. Řeč ani srdce ji nejsou schopny čelit. Co se stalo? Zmar vykonal své veledílo. Vtrhl do chrámu sluhy božího a život uloupil z něho. Co říkáte, život? Myslíte život jeho veličenstva? Udeřte na poplach. Vražda a zrada. Malcolme Donalbajne Banko vzhůru. Setřepte hebký spánek, obraz smrti. A hleďte na smrt samu. Vzhůru, páni. Jak z hrobu povstaňte. Jak duchové tu hrůzu oblížejte. Zvoňte na zvon. Co pak se stalo, že fanfára tak děsná volá spáče? Mluvte. Má paní, co mohu říci, není pro váš sluch. Říci to ženě, zabilo by jí to. Náš pán a král byl zabit. Pane Bože. A o nás? Umřít, nežli se to stalo, mohl jsem být šťastný člověk, ale tak už pranic pro mě nemá cenu. Všechno je pouhý brak, jsou mrtvi čest a sláva. Stočeno víno života a kalem se chlubí sklep. Tamže vystoupí královi synové, Malcolm a Donalbaj. Co pak se stalo? Vám stalo se, páni, a vy to nevíte. Zdroj vaší krve vyschl. Váš otec, král, byl zabit. Bože, kým? Zdá se, že dvěma svými komorníky. Ruce i tváře měly s mou krev a stejně dýky, které neotřené. Na jejich poduškách jsme našli. Ničí život těm dvěma neměl svěřen být. Jsem s nimi. Už jsem je zabil. Proč? Proč jste to dělal? Kdo pak se zná, když zduří? Kdo je zděšen a přitom moudrý, rozčilen a chladný? Urputná odanost strhala brzdy mírnící rozvahy. Tu ležel Duncan, stříbrnou pleť prošitou stém krve. Tu jeho vrazy, v barvu svého cechu netudně smočení. Kdo se tu mohl zdržet? Ach, pomoc! Madame, klid! Proč, bratře, my jsme sticha, když křičet bychom měli nejspíš? Tady! Jde v každé škvíze na nás číhá osud, aby nás slapil. Ne, my ještě slzám povolit nesmíme. Chceme-li svou bolest projevit někdy skutkem. Umějte se lejdy obdala a my ostatní se sejdem a hrustý čin. Seč bude vyšetřují, ať víme co a já. Do ruky boží se opouštím a opovídám zrádcům rozhodný boj. My všichni. Oblecme rychle šaty zbroj a sejdeme se v síni.
ráno v síni. Co, bratře, uděláš? Nemějme s nimi nic. Předstírat víru k falešnému lásku to nehodlám. Já půjdu do Anglie. Já, bratře, do Irska. Když nebudeme spolu, spíš budeme v bezpečí. Vždyť tady jsou v úsměvech díky. Čím kdo pokrevnější, tím krvavější je. Vražedný šíp nás ještě nezasáh. A bude nejlíp uhnout mu z dráhy. Na koně odtud. Na koně a odtud. Na koně odtud. Na koně a odtud. Ani se dlouho nelučme, leď mi být raději pryč. Když nezná slitování, není hanba uhnout z cesty sani. Forest. Komnata v paláci. Vystoupí Banco, pak Macbeth jako král, Lady Macbeth jako královna a průvod. Nyní Tomáš. Jsi Glamis, Kavdor, král. Vše, co ti slíbili. Jen bojím se, že jsi o to zahrál falešně. Ty vědmi však řekli také, tvůj rod nepovládne. Já budu otcem králů. Říkají-li pravdu, jako že na tobě se všechno vyplnilo, proč já bych měl v ně neuvěřit? Tiše. Náš nejvzácnější host. Ten, kdyby chyběl, zející trhlinu by měl náš kvas a vše by bylo zkaženo. Dnes večer dáváme hostinu a vyprošujeme si vaši účast, pane. Ať jen velí mi vaše veličenstvo, k němu služba mě pojí na život a na smrt svazkem, jejíž nerozváže nic. Jedete ještě někam? Ano. A daleko? Tak blízko, pane, abych se stihl vrátit na večeři. Jen nezmeškejte. Ne, já jistě přijdu. Krvaví naši synovci prydlejí v Irsku a v Anglii, popírají se ukrutnou otcovraždu, všelijaké plíšíří báchorky. Však o tom večer by s otázkami jinými i tu budeme řešit. Na koně s Bohem. Synek jde s vámi? Ano, můj pane. Však už máme naspěch. Ať jdou tvý koně bezpečně a hbitě. Tím poroučím tě jejich hřbetu měď. Teď do sedmi, ať jeden každý je pán svého času. Aby nám tím víc pak sládla společnost, my do večeře chceme zůstat sami. Zatím buďte zdraví. Tamže vystoupí sluha, později dva vrazy. Hej, sluho! Čekají ti doma naše rozkazy? Čekají, veličenstvo. Přiveď je sem. Utkvělou bázní se bojí Banka. Královského něco má v povaze, z čeho jde strach. Mnoho si troufá. A nejen, že ho nelze zkrušit, má i moudrost, která neumilně řídí tu jeho chrabrost. Před nikým, než před ním se nechvějí. Přikázal vědmám, když nazvali mě králem, věřit jemu a nazvali ho otcem příštích králů. Mně nasadili hluchý diadém. Do rukou vtiskli hruché žezlo, které mi věrve cizí rod, když země syn královat nebude. Je-li to tak, pro Banku rod jsem poskvrnil svou duši. Zavraždil pro ně laskavého krále. Svůj pohár míru věcem nakapal jen pro ně. A dal duši svoji v plen jen proto, abych králu nadělal z Bankova semene. Než to budu se bít s osudem na život a na smrt. To jste vy? Včera jsme spolu hovořili, že? Výsosti včera.
Věříte, že on vám šlapal po štěstí a po nadějích? A ne, jak jste se domnívali, nevinnými? Věříme, pane. Pouze? Tak na veskrs jste jedna trpělivost, že nic. To se chcete jen modlit za dobráka a jeho rod, co zničil vás? Jsme muži. V přírodopise muži snad. Chrt, vlčák, křepelák, hafan, pudlík, vořech, kde jaké psisko, vesměs uvedení jsou pod záhlavím pes. Však podle ceny rozlišují se hbitý, louda, hlídač, stavěcí stopař, každý podle toho, jak štědrá příroda obdařila se zvláštním jménem, vymkne z dlouhé řady, kde pes jako pes. A tak i muži. Máte-li ve stupnici mužství místa, pochlubte se mi. Velectěný pane, jsem člověk ústrky a štulci jeho tak steklý do žava, že je mi jedno, jak se mu odměním. A já jim tolik orvaný a ubitý, tak smolný, že život vsadím na cokoliv, buď si polepším, buď zajdu. Tedy víte, že Banko je váš nepřítel. To víme. A stejně můj. A to tak nebezpečný, že pouhé jeho bytí mi neustále sahá na sám život. Mohl bych ho smést svojí mocí, však to nesmím. Pro jisté přátele, co jsou jeho a kterých nechci pozbít. To je důvod, proč skrze vás chci si tu skrýt pravou tvář věci. Vykonáme, pane, co poručíte. Máte, vidím, jiskru. Brzy vám řeknu, kam se postavit a chvíli poté spolehlivý špech vám poví čas. Musí to být dnes večer, trochu dál od paláce. A stále dbejte, ať já s tím nemám nic. A po Bankovi, aby to dílo bylo bez kazu a suků, i Fleance, jeho syn, co jede s ním a jehož nebytí má pro mě stejnou cenu, ať sdílí osud otce. Bude. Tedy jděte. Už je to tak, Banko. Když do nebe smízí tvá duše, dorazí tam dnes. Tamže, jiná komnata v paláci, vystoupí Lady Macbeth s Macbethem. Co je vám choti? Proč tu sám s chmurnými myšlenkami obcujete, co mrtvé být by měli jako ti, kterých se týkají? Co stalo se stalo? Hada jsme přetěli, však nezabili. Srost bude zas, co byl, a my zas, abychom se báli jeho zubů. Však raději si zhroutí svět, než aby v hrůze jedl svůj chléb a spal murami mořen. To raději být prtek, jak slostý důmkan. Choti, vzpamatuj se. Lech vyhladit svou rozervanou tvář. Musíš být večer vesel mezi hosty. To budu. Ty prosím také buď. Hlavně si Banka hleď. Vyznamenávej ho, jak jen můžeš, pohledem i slovem. Jsme dosud vratcí. Musíme svou moc omývat proudy lichotek a slibů a ze svých tváří dělat larvy srdcí, zastírající, co v nich je. Buď klidný. Ach, ženo má. Plně štíruje můj duch. Víš dobře, Banko žije, Fleance žije. Ne na věky. Ano. Jsou zranitelní. A v tom je útěcha. Než netopír skončí svůj klášternický let, ten čin se vykoná. Čin? Jaký? Proč se ptáš? Nechtěj ho znát, nežli ho pochválíš, má lásko. Počkej málo. Ať špatně skončí, co zle započalo. Tak jen mi věř a pojď. Obora s cestou do paláce. Vystoupí Banko a Fleance z pochodní. Dva vrazy se vrhnou na Banka. Zrada!
Pryč, Flánci, pryč, utec, utec, utec. Pomstí mě na tom nestydatém chámu! Leží jen starý chlapec utek. Škoda. Co na plat, pojďme. Ohlasme to králi. Je prostřeno k hostině. Vystoupí Macbeth. Lady Macbeth. Skotský pán Ross. A družina. Pak první vrah. Později bankův duch. Svou hodnost každý znáte, usedněte. Vítejte všichni, poslední jak první. Pokorné díky, vaše veličenstvo. My sami usedneme mezi vás, co skromný hostitel. Jen hostitelka zůstane v čele, ale v pravou chvíli se s každým pozdraví. Závdavkem chotí je ujistěte, jak je ráda vidím. Dívej se, jak jejich srdce letí vstříc. Zvesela páni, hned se napijeme. Jen co tu vyřídím. Máš v tváři krev? To tedy bankovu. Spíš sluší na tobě, než v něm. Je obsloužen? Má podřezané hrdlo. Touhle rukou jsem mu to udělal. Je skvělá, jestli stejně postělají Flánce. Vaše veličenstvo, Flánc nám uprchl. Ach bože, byl bych býval jako skála celiství. Jak mramor zdráv, volný jak vzduch a místo toho v pasti jsem lapen se strachem. Je banko mrtev jistě. Bezpečně bydlí v škarpě. Na hlavě 20 rozšklebených ran a jedna každá smrt. Dík aspoň za to. Vždyť hádě, které prchlo, zatím nemá čím uštknout. Běž, zítra si řekneme víc. Můj Korti! Nehledíte si našich hostí. Jako prodávaná jsou jídla, která nekoření dvornost. Bez ní je nuda jíst. Má karatelku. Tak dobrou chuť i zažití. Jak vidím, hostil bych víkend z jíše bytu banko, kterého spíš chci vinit z nepřesnosti, než pro úraz ho želet. Podle slibu měl by tu být, je-li bo veličenstvo nás poctít. Usedněte mezi nás. Není kam. Zde, na bankovo místo. Kdo z vás to udělal? Co, vaše veličenstvo? Nekývej na mě s krvavenou kšticí, já jsem to nebyl. Králi, není dobře, pánové, vstaňte. Choď, to mívá často. Už od mládí. Nevstávejte, prosím. Ten záchvat rychle přejde. Všímat si ho, toho spíš prodlouží. Jen jeste. To si muž. Na co se dívám, jste si obyďábla. To ti zas něco maluje tvůj strach, jak do vzduchu tu slavnou dýku tenkrát, co tě přivedla k Duncanovi, strašíš. Jak ženská u krbu, co v zimě vnukům vypráví bájot, pravá vystyč se. To se tak šklebíš, dělej si co dělej, koukáš jen na židli. Tam se dívej, vidíš? Od kdy smí hrob a kostice nám vracet, koho tam pochováme? Spátuj se. Jakože tady stojím, viděl jsem ho. Styk se. Krev prolevala se i v dávno věku, nežli ho pročistila vláda lidských stanov. Také potom páchali se vraždy. Jenže, když vyrazili mu, ten člověk umřel. Teď povstávají mrtví se smrtelnými seky v lepce, shazují nás židle. Vaši hosté vás pohřešují, choti. Mám malý neduch, který nevadí těm,
kdož mě znají. Na zdraví a družnost. Přibím celé tabuli a nejvíc příteli Bankovi, který nám chybí. Kéž by tu byl. Na zdraví všem i jemu. Dík. Přišel ti mi z očí. Zem tě pohoď. Máš krvý chlad. Kosti bez dřeň a prázdno v tupých zracích. Panstvo, berte to jako všední věc. Nic víc to není, jen že to trochu kazí krásný večer. Přijď jako medvěd huňáš z ruských vozdů. Přijď jako nosorožec, jako tygr. Přijď jako cokoliv a brvou nepohnu. Jen takhle ne. To raději hoří, jak souboj měli zvy. Když se letme, dej se muž. Jen zajdi hrozný stýne. Je pryč. A já jsem já. Prosím, seďte. Zaplašil s náladu. A rozbil družnost svým třeštěním. Třeba je možné, aby nás něco takového ovanulo, jak letní mraka neotřáslo námi. Stáváš se cizincem, když povážím, že můžeš hledět na takovou hrůzu s růžovou tváří, když i mé jsou bílé. Na jakou hrůzu? Je mu hůř a hůř. Dobrou noc. Vyptávání ho jen dráždí. Nehleďte na pořadí při odchodu a jděte naráz. Dobrou noc, kéž výsost se brzo uzdraví. Všem dobrou noc. Lék všeho živého vám chybí. Spánek. Co tomu říkáte, že Magduf odmítl mé pozvání. Poslal jste k němu? Na co? Není z nich jeden, abych jeho domě neplatil sluhu. Hned zítra časně ráno si dojdu zase k těm vědmám. Musím jí říci všechno. Za cenu nejhoršího chci vědět nejhorší. Teď platí kruš, ať tebe neskruší. Jsme pokrk v krvi už. Půjdem spát. Ten přelud hlavy byl nováčkovský strach. Jen cvik to spraví. V činech jsme zatím děcka. Malcolm, syn Duncanův. Ten je muž, tyran, urval trůn a vádu, kdy v Anglii. A dobrý Edward, král. Přijímá tak lídně při svém dvoře, že zloba sudby nic mu neubírá z nejvyšší vážnosti. A tam i Magduf. Pro věrnost Duncanovcům v nemilosti se místo na kvas odebral. A oba o pomoc prosí nábožného krále. Abychom opět mohli ve svém Skotsku svým stolům chleba dát, svým nocím spánek, svého dizbavit zákeřnických dýk, pokorně skládat hold i sklízet pocty, po čem teď jenom sníme. Prostě aby spása v zem naši vrátila se úpějící pod pěstí prokletou. A tato zpráva tak rozlítila tyrana, že zbrojí chystá válku. Temná sluj, hrom a blesk, vystoupí tři čarodějnice. Kolem kotle kolo voďme, jedové tam droby hoďme, ropucha jež 30 dní, pod kamenem ve spaní, ropušinou puchla v těle, ať se v kotli první mele. Tuplem sot a slot a klopot, ohníhoř a kotli v klokot. Záda močidláka mastné, útroby a past tam vraste, oko z mloka, z žáby prst, z čuby jazyk, z krysy srst, ať to moří, kouzlo pekelné se svaří. Tuplem sot a slot a klopot, ohníhoř
ohnivost a kotliv klokot. Z mumie mok, mouky z kance, játra z žida, obřezance, aby kaše byla hladká, z žumpy prstík nekřtěňátka, k tomu kaldoun z jaguára, aby zavoněla pára. Tuplem sot a klopot, ohnivost a kotliv klokot. Zdar, čarodějné půlnočnice. Tím, čemu sloužíte, vás zaklínám. Chci pravdu znát, ať jakkoliv ji víte. Magbete, Magdufa se chraň. Chraň ty se vzteku fipského téna. Za výstrahu dík, dáme mu strachu zvuk. Co dál? Buď krutý, krvavý a spupný. Není na světě člověk z ženy narozený, který ti ublíží. Magdufe, žij si, co bych se tě bál. Přesto však jistotu si připojistím. Zemřeš, ať můžu svému strachu říct, spi zbavil, če je po tobě. Co ještě? Jak lev buď pyšný píchou, co se neptá, kdo kuje pikle, soptí nebo reptá. Jsi neporazitelný. Dokalat? Birnamský les, tvůj duncinanský hrad, ti nesteče. To nikdy nestane se, kdo může pohnat les, kdo stromu v lese poručit za útoč. Jak je to milé vzpouro, že nepovstaneš do té chvíle, než povstane ten les. Jen ještě jeden bod. Povládne tady někdy banku v rod. Už nevyzmíjej! Chci to vědět, stůj. Proč propadá se kotel? Kde je sluj? Setole, sem! Zde, vaše veličenstvo. Potkal jsi ty vědmy? Nepotkal, můj pane, jen posly. Co posly? S čím? Přivezli vzkaz, že Magduf utekl do Anglie. Do Anglie? Ano. Předstihuješ mé strašné činy, čase. A nezbývá, než předstihnout tě činy. Kde jsou ti muži? Ať se i hned vetřou v Magdufův hrad a porubají všechny, kdo jeho jsou. Už chlubné řeči žádné. Ten úmysl se vykoná, než schladne. Kde je váš muž? Doufám, že v žádné stovce, kde přebýváte vy. Jste zrádci. Pomoc! Vražda! V Anglii před královským palácem vystoupí králevic Malcolm a skotský pán Magduf. Později posel. Co jste mi říkal, může být i pravda. Však tyran, jehož pouhým jménem nám už vředovatí jazyk, platil kdysi za muže čestného, měl jste ho rád, zatím vás nechal být, jsem sice mlad. A přec byste ho uctil, kdybyste mu jehňátko obětoval, aby smířen byl rozhněvaný Bůh. Já nejsem zrádce. Proč jste tam tedy nechal ženu? Děti? Ta pevná pouta lásky? Rozumějte, ne, z necti k vám. Jen sobě pro jistotu jsem opatrný. Můžete být čestný přesto, co si myslím. Krvácej, ubohá domovino. Pevně stojí, urputná tyranie, neboť právo si na tě netroufá. Měj si svůj lup, je správo platněn. S Bohem, princi. Posečkejte. Já vím, že Skotsko klesá pod svým jazmem. Že krvácí a pláče. A vše, co jsem, patří mé vlasti, do níž právě dnes vyráží odtud 10 000 mužů. Tak pojďme za nimi. A ať je náš úspěch stejně dobrý, jako naše věc. Jste němý?
Tak nemilé a milé věci naraz je těžko strávit. Pohleďte, jde posel, zřejmě náš krajan, ačkoliv ho neznám. Vítej nám, chlapče, ať pomine brzy, čím jsme si byli cizí. Amen, princi. Co, Skotsko? Stojí tam, co stálo? S bídou. Bojí se samo sebe. Ne, už matka, náš hrob je to, kde mimo nepříčetnost, která nic neví, nikdo nikdy nikde se neusměje, kde strašná bolest je jen běžný žal, kde hrana zní a nikdo se neptá, komu zas, kde dobří hynou, než na čapce jim stačí zvadnout kytka a oni zastonat. Co žal je nejnovější? Hodinu starý je už starodávný. Když jsem však přibyl, abych dodal zprávu, jež se mi těžko nesla, slyšel jsem, že se tu schází vojsko skvělých mužů. Ano, už jdeme. Laskavý král Edvard nám půjčil vojsko. Kéž mohl bych splatit útěchu útěchou. Má slova však by rozplynout se měla v pustých výškách, kam sluch by nedoslech. Čeho se dotýkají? Obecné věci, nebo je to žalost jednoho srdce? Váš hrad byl přepaden a vaše choť i děti surově povražděné. Líčit, jak by znamenalo, ke skoleným se nám složit i vás. Co děláte, můj pane? Vy do očí si nestahujte klobouk. Dopřejte ženu slov, žal beze slova. Přetíženému srdci velí pukni. I děti. Ženu, děti, čeleť, všechny. I ženu. Zabili. I ženu. Utěšte se. Utěšte se. Spomsty své smrtelné. Jsi svastelek. Jako muž to neste. Ponesu to tak. Však musím to i cítit jako člověk. Nemohu nevzpomenout si, že byli. A že mi byli drazí. Hříšný Magdufe, pro tebe padli, tebe bezcenného. Ne pro své, ale pro tvé vlastní viny, tak byli utraceni. Bůh je potěž. Nabruste tím svůj meč. Veliký Bože, postav mě tomu zloduchovi Skotska na dosah meče. Vyvázne-li, i ty mu odpust. To zní mužně. A teď je na pochod. Teď je na pochod. Teď na pochod. Teď na pochod. Teď na pochod. Teď na pochod. Jak schnilá hruška. Magbet je zralý k střesení. Je zralý k střesení. Je zralý k střesení. A nebe už si chystá bydlo. Si chystá bydlo. Si chystá bydlo. Nejtemnější noc je už si ráno. Jdem mu na pomoc. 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 Na Magbetově hradu Dunsinanu vystoupí lékař a dvorní dáma. Pak Lady Macbeth se svící v ruce. Kdy obcházela naposledy? Co jeho veličenstvo odešlo do pole, vídám ji každonočně. To je vážná porucha, když člověk požívá dobrodění spánku a přitom jedná jako ve bdění. Slyšela jste ji někdy něco říkat? Slyšela, pane, co po ní opakovat nebudu. Mě to můžete a musíte říci. Neřeknu to ani vám, ani nikomu jinému. Podívejte se. Tady ji máte. Takhle chodí vždycky. A jakože jsem živá, tvrdě spí. Kde vzala tu svíci? Má ji pořád u sebe. Je to její rozkaz. Má otevřené oči. Ale jejich vědomost je na zámek. Podívejte, jak si trhne ruce. To dělá vždycky, jako by si je mila. Ještě je tu skvrna. Pusť, povídám. Jedna, dvě. Je čas udělat to. Ha,
Podívejte se, choti. Voják a máte strach? Proč se starat, kdo se to doví, když na nás přece nikdo nemůže, aby nás pohnal k zodpovědnosti? Ale stejně, kdo by si byl pomyslel, že ten stařec má v sobě tolik krve? Slyšíte? Chybský ten měl ženu, kde její konec. Co? Co pak tyhle ruce už nikdy nebudou čisté? Přestaňte, choti. Všechno pokazíte tím svým třeštěním. Tady pořád ještě je cítit krev. Všechny vůně Arábie nestačí navonět tuhle něžnou ruku. Jaký vzdech. To srdce je krutě obtíženo. Umyj si ruce. Vezmi si župan. Nekoukej tak vyjeveně. Říkám ti znova, Banko je v hrobě a nemůže z něho ven. Tak je to tedy. Do postele, do postele, do postele. Někdo buší na bránu. Pojď, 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 pojď. Podej mi ruku. Co se stalo, nemůže se odestát. Do postele. Do postele. Do postele. Slyšeli jsme, co jsme neměli slyšet. Řekla, co neměla říkat. Víc nežli lékaře jí třeba kněze. Bůh odpustí i nám. Hleďte jí hlídat. Čím by si mohla ublížit, s tím pryč. A nepouštět jí z očí. Dobrou noc. Anglické vojsko. V jeho čele Malcolm, Macduff a další pánové se blíží. Sálají pomstou, neboť strašné hoře, co na nich leží, ke krvavé seči by vzburcovalo mrtvé. Pochodují k birnamským lesům, k hradu Dunciranu. Jsou zprávy o tyranu TNS Fifu. Dunciran opevňuje princi. Někdo říká, že šílí. Méně zavilí to svou zběsilou statečností. Buď jak buď, už není sto svou rozvrácenou mysl opásat sebe kázní. Snad už cítí své tajné vraždy na svých rukou pět. Vzpoura mi trestán za svou vlastní zradu. Když velí, nikdo neposlouchá z lásky, jenomže musí. Snad už na sobě vidí plandat svůj titul jako zlodějíček, co ukradl obru plášť. A jaký div, že pomatený duch mu hrůzou třeští, když všechno v něm si samo sebe hnusí za to, že je to v něm. Tak tedy vpřed. Zdát hod a život lékaři, co zhojí vlast. Jako sadbu jí svá těla pojďme klást. Vpřed k Birnamu! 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 Už mi to nehlašte, ať zběhnou všichni. Dokavat na Dunsinan nepřitáhne birnamský les, z ničeho není strach. Kdo je ten chlapec Malcolm? Kdo je Macduff? Nezrodili se z ženy? A tak zbíhejte si k anglickým břichopasům zrádní téni. Mé mysli mocnost, mého srdce šlachy pochybou nezatrhnou ani strachy. Setové! Veličenstvo! Jaké zprávy? Všechno se potvrzuje, veličenstvo. Co? 10 000 mužů. Jakých mužů? Snad Angličanů. Omlouvám se, pane. Budu se bít, dokavat maso z hranátu mi neosekají. Dejte mi zbroj. Ještě ji není třeba. Chci ji nosit. Co naše chorá, doktore?
než chorá, je spíše navštívena představami, které jí brání v spánku. Tak ji vyléč. To nedovedeš smazat skvrnu z mozku a něčím sladkým, v čem je zapomnění, z ní vypudit to zhoubné cosi, co ujídá jí srdce. V tom si chorý pomáhat musí sám. Hoď ty své léky psovi. Já je nechci. Už dlouho žiju. Do suchého klestí padá má pouť. A vše, co by mělo provázet můj věk, oddanost, láska, hojnost přátel. V to nesmím doufat. Jenom v kletby. Upněte mi tu zbroj, dejte mi palcát. Doktore, Ténové mě opouštějí. Dělejte, kdybys, doktore, mé zemi ohledat mohl moč, čím stůně říci a navrátit jí starodávné zdraví, jak bych ti tleskal. Upněte to! Jaká pak reveň, jaké projímadlo vypudí Angličany? Štít se to ne! Jdeme! Já ničeho se nebát nepřestanu, Birnamský les, než přijde k Dunsinanu. Živý a zdravý, jestli odtud výjdu, já sotva si sem pro zisk zase přijdu. Kraj poblíž Birnamu. Vystoupí z bubny a prapory Malcolm, Macduff a pochodující vojsko. Pánové, již blízko den, kdy člověk opět si bude v domě jist. Už blízko, princi. Co je to před námi? Birnamský les. Ať každý voják o větvi si utne a před sebou ji nese za pochodu. Tím zasloníme sílu našich vojsk a zmatem zvědy. Stane se, můj princi. Čas brzo vyjeví nám skutek celý. Zda uspěli jsme, nebo neuspěli. Můžem si myslet, co nás těší, ale jenom rána bitvu řeší. Kupředu! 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 Zástavy styčte na hradbách! Náš hrad má z obležení smích! Ať si tu leží, až zimnica hlad jim stráví dřeň! Neby těch zrádců, vypráskal bych je odtud až do Anglie! Co to bylo za zvuk? Teď zas. A teď. Zní to jako ženský pláč? Jdi tam. Už skoro nevím, co je strach. Byl čas, kdy mráz mě obešel, když síčka jsem slyšel kuvíkat a zpovídačky jen trošku příšerné mi jako živé vstávaly vlasy. Přejet jsem se hrůzy. Tak blízká je mé vražednické mysli, že se mnou ani ne. Královna se. Co? Zabila. Až jindy mohla umřít. Byl by se k tomu našel lepší čas. Jindy či dneska, ono je to jedno. Vždyť všechna včera, zítra, co jich bylo, svítila bláznům cestou k prachu tmy. Těkavý stín je život. Špatný herec.
co na chvíli jdi v prkna nezboří a potom kde nic, tu nic. Je to příběh vypravovaný blbcem. Hrůzostrašný, však pitomý skrz na skrz. Zvěd přišel ústy mlít. Tak ven s tím. Zácný pane, měl bych vám říci, co jak vím jsem viděl. Nevím však, jak to říci. Jen to řekni. Když tamhle na kopci jsem držel stráž, hodil jsem k Birnamu. A z nenadání se začal hýbat les. Ty lháři. Je na 3 míle vidět, jak se blíží, povídám. Kde jsem les? Je-li to lež, tak na nejbližším povisíš si stromně, až hlady zcepeníš. Je-li to pravda, pak udělej to mně. Začínám tušit, že ďábel se mnou zahrál obojetně. Je-li to pravda, co mi přišel říkat, utíkat nelze, ani neutíkat. Začínám slunce už být syt a rád, uvidím rozmetaný svět a řád. Míř zvone na poplach, nech zmaru zazvoň, když umřít, v brnění si umřem aspoň. Jinde pod hradem, bitevní vřava, vystoupí Macbeth, po něm Macduff, posléze oba současně. Mají mě u kůlu, není kam prchnout, jak medvěd musím držet. Kde je ten, kdo nezrodil se z ženy? Z pranikoho, než z něho nemám strach. Tyrane, ukaž se mi. Srazí-li tě jiný. Duchové ženy, dětí, mi to neodpustí. Ubohé slouhy bych, co za peníze mávají kopím, nemohu. Buď tebe si najdu, Macbethe. Buď beze skutku si ostrý schovám meč. Nech mi ho najít štěstí. Nic víc si nežádám. Co bych si na římského blázna hrál a zabíjel se? Dokud jsou tu živí, jim sluší rány líp. Stůj, pekelníku. Namáháš se marně. Spíš zraníš nepolapitelný vzduch než na mě. Mečem dosekáš se krve. Mé žití nikomu se nevzdá. Kdo je zrozen z ženy? Zoufej nad svým kouzlem. Ať ďábel, jemuž sloužívalsti, řekne, že Macduff z lůna mrtvé matky byl předčasně vyříznut. Buď proklet. Už nikdo nevěř kejkům čarodějnic, co dvojsmysly si s námi zahrávají. Já s tebou být se nechci. Tak se vzdej a žij. A my tě budeme ukazovat, jak vzácnou obludu, pod kterou napíšeme, zde k vidění je tyran. Já se nevzdám, abych se před Malkolmem pazil v prachu a nechával se oplivávat lůzou. Když Duncina mi přesebere les a ty tu stojíš, nenarozen z ženy, zbývá mi poslední. Bitevní štít teď zvedám před sebe a tasím zlost. A proklet buď, kdo první zvolá dost. Přijdou zdrávy, koho pohřešujem. Někdo tam zůstat musí. Jak však vidím, tak slavný den byl koupen ještě levně. Bůh s mrtvými, se útěcha je nová. Na meči Macduffa, ční hlava Macbethova. Dar skotský králi, mocím, už jsme volni. Vidím tě v kruhu výkvětu tvé říše, jenž provolá teď nahlas, co dřív v duchu.
Zdar, skotský králi. Skotský králi, zdar. My bez dlouhého utrácení času s láskami vašimi chcem zúčtovat a vyrovnat se. A co jinak zbývá, je povolání přátel z cizích zemí. Je povolání přátel z cizích zemí. Kam ušli jako Fleans, tyrány, pohnání před soud krutých pomocníků. Pohnání před soud krutých pomocníků. Mrtvého katana a toho ďábla, královny jeho, co prý vlastní rukou si život vzala. To a všechno jiné, co máme vykonat, my s Bohem v duši i vykonáme, jak se nejlíp sluší. I vykonáme, jak se nejlíp sluší. Jednomu každému náš dík i všem. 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 Teď ke korunovaci. Teď ke korunovaci. Teď ke korunovaci. Z komu zvem.